Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte 17. listopad a ceny Jana Hona, porodnice ve Vyškově druhá část, Vyškovský slavík 2011, pozvánka na divadelní představení, mikulášský běh a na závěr vyhlášení ankety Sportovec roku 2011. Představitelé města Vyškova a organizací či sdružení působící v našem městě uctili 16. listopadu památku studentských obětí ze 17. listopadu 1939 a vzpomněli na revoluční dobu roku 1989. Položením kytic k pomníku obětem komunismu u Domu dětí a mládeže tak vzdali hold všem, kteří bojovali za naši svobodu v dobách útlaku a perzekucí. Rok 1989 je současným generacím více znám a bývá i dnes často vnímán velmi citlivě. To, co je zásadní, a to je spíš poselství pro dnešní dobu, tak bych přál dnešním studentům středních škol nebo vysokoškolákům, aby měli stejné ideály a stejnou odvahu tady ty ideály prosazovat, tak jak to uměli studenti v tom 89. roce nebo v 39. roce, a aby hlavně měli ideály, pro které je možné se nějakým způsobem ozvat. Předávání cen Jana Hona se může pochlubit již 7. ročníkem. Komunitní nadace Tři brány je uděluje mladým lidem do věku 26 let na základě nominací a následného výběru zvolené poroty. Letošní nominace byly něčím zvláštní, protože byť jich bylo relativně málo, jenom 5, tak se tam objevila nominace, která za celých 7 let se neobjevila, a to byla jakoby, jak to říct, záchrana lidského života. My si to velice ceníme, protože taková nominace se ještě nevyskytla. A potom 3 nominace byly od stejného člověka, ale byly to vlastně lidé, kteří pracují s mládeží už dlouhá léta, věnují svůj volný čas a v podstatě nemají jinou možnost, jak být oceněni. Takže i ta samotná nominace je pro ně cena v tom, že je to jakési morální zadosti učinění. Co se týká dnešních ocenění, jsou to všichni studenti, kteří jsou oceněni za ne za konkrétní vědeckou práci, dám příklad, ale za takový ten svůj lidský přínos, který vnáší do oddílu, do junáku. Měli jsme tady oceněného studenta, který zachránil lidský život. Mě při té vzpomínce, při tom předávání běhá prostě mraz po zádech. Má to svůj obrovský význam pro studenty, pro učitele, pro nás, pro všechny. Kamarád z ničeho nic prostě začali společení. No a já jsem na něho volal, jako, co tam dělá a toto, a když byl už za půlkou vlastně toho paneláku, jakože 7-patrový barák, tak u vršku, tak jsem vylezl za ním, no a 2 patra pod ním na mě volal, že nemám líst dál, nebo že skočí dolů. No tak jsem pak bavil se s ním, takže jsem se dostal úplně až na vrch, tam jsem se začal s ním bavit, přijeli tam policajti, sanitka, a 3 hodiny vlastně mu to rozmlouval a dnes skáče dolů, a až mě teda poslechl. Pro mě to byla samozřejmost to udělat, já jsem jako nepředpokládal nějakou cenu. V minulém týdnu jsme vám přinesli reportáž o vyškovské porodnici. Nyní vám nabízíme její pokračování, které se bude týkat především samotného procesu porodu a pobytu na porodním sále či v nemocnici. Jsme porodnice přátelská dětem, máme titul Baby Friendly Hospital, takže dodržujeme všechna desatera k úspěšnému kojení. Máme plný 24-hodinový rooming a po porodu aplikujeme takzvaný bonding, kdy pokládáme dítě mamince kůže na kůži, aby jsme jim usnadnili ten první kontakt a samozřejmě líp rozjeli tu laktaci, to kojení. Já bych vás ráda pozvala na předporodní přípravu. Můžete absolvovat plavání, které probíhá od 16. týdne. Vedou to moje kolegyně porodní asistentky. Je k tomu potřeba jenom doporučení od vašeho gynekologa, jestli jste naprosto zdravá, můžete tento kurz absolvovat. Výborně si tam zlepšíte nějaká dechová cvičení nebo natrénujete dechová cvičení a trošičku si vylepšíte i fyzičku. Jinak můžete absolvovat předporodní kurz, ten je od 32. týdne těhotenství, probíhá v 6 lekcích, vlastně proběhne, vlastně jak tak jako provedeme porodem, řekneme vám, jak to u nás provádíme. Je tam lekce kojení, 6 nedělí, samotný porod, příprava k té první době porodní, takže to všechno je u nás možno a je to zdarma, ano, pro vyškovské maminky. Dříve tatínci mohli přijít maximálně pod okno porodnice až druhý den po porodu. Dnes je situace naprosto jiná a drtivá většina tatínků je porodu přítomna. Často tam sice působí bezradně, ale maminky i porodníci tvrdí, že jejich úloha je pro rodičky nezastupitelná. Tatínci absolvují nějaké masáže a následně potom je provázíme po porodním sále, aby věděli, kde se budou pohybovat, kam vlastně půjdou, a trošičku je navedeme, co a jak u toho porodu, co se od nich vlastně očekává. Pro maminky, ale i celé rodiny je připraveno 9 nadstandardních pokojů s možností vlastního vaření. Součástí tohoto pobytu je pomoc laktačních poradkyní. Díky intenzivní péči personálu vyškovské porodnice je možno v případě bezproblémového porodu a zdravotního stavu
přípravu po něm, odejít z porodnice již druhý den domů. Porodnice také nabízí různé nadstandardní služby, o kterých často rodiče ani neslyšeli a zní jako ze science fiction. Jedním z takových novodobých možností, jak se postarat o své potomstvo v případě, že by v budoucnosti onemocnělo některými z zvláštních, vzácných, ale závažných chorob, je jistá jedinečná možnost mít uchovánu zmrazenou pupečníkovou krev toho novorozence, která obsahuje jedinečné elementy, takzvané kmenové buňky, a z nich se dá spousta věcí dnešní medicínou vytvořit. Nastávající rodiče se také často zajímají o prostředí a personál porodnice dlouho před samotným porodem. Není ničím zvláštním, že se takovým rodičům personál porodnice věnuje a zodpoví jim všechny otázky. Rodičky se ptají na možnost volnosti pohybu, zvolení si porodní polohy, hodně zajímají nadstandardy, jestli je možné ponechat tatínka třeba po porodu 2 hodiny na porodním sále, kojení. Porodnice pravidelně pořádá dny otevřených dveří pro rodičky. Přesné datumy si najdou na webových stránkách nemocnice. Věnujeme se prohlídce celého porodního sálu, zodpovídáme dotazy, takže máte rozhodně možnost se přijít do naší porodnice podívat. Nejbližší termín je 15. prosince ve 13:30 před porodním sálem. Je to jednorázová prohlídka. Třináctý listopadový večer v Besedním domě patřil krásným hlasům. Konala se zde totiž pěvecká soutěž. Je to 4. ročník pěvecké soutěže mladých talentů Vyškovský Slavík, který tady proběhl v roce 1972. A já jsem vlastně obnovila tuto soutěž. Do soutěže se ovšem nedostal každý. Před samotným slavnostním večerem proběhl konkurs a jen 17 nejlepších se utkalo ve dvou kategoriích o vítězství. V první kategorii od 10 do 13 let soutěžilo 10 zpěváků a ve druhé od 15 do 21 let 7. Zúčastnit se mohou děti, ale i dospělí. Vloni jsme měli dokonce 3. kategorii, byla zde paní, které bylo 84 let. Letos se bohužel do 3. kategorie nikdo nepřihlásil. Ředitelka soutěže doufá, že se to příští rok změní. Příští rok bych chtěla opět otevřít vlastně 3. kategorii pro dospělé, takže doufám, že se to podaří. Někteří zpěváci z Vyškovského Slavíka zkusili štěstí i jinde a nevedlo se jim vůbec špatně. Tak se zúčastnili i Superstar a dokonce se probojovali do některého toho kola, takže zpívají moc pěkně. Letos se z vítězství a z krásných cen radovala v první kategorii Karin Křížová a ve druhé kategorii Martina Oharková. Letošní ročník máme zdárně za sebou a všichni, kteří rádi zpívají, se mohou přihlásit do toho dalšího. Konec listopadu se blíží a s ním i očekávaná premiéra divadla Hana, komedie Reje Kůnyho 1 a 1 jsou 3. Teď, pár dnů před premiérou, finišují poslední přípravy, aby vše dopadlo tak, jak má. Ovšem před 2 měsíci to v divadle vypadalo trošku jinak. Jedno představení nám padlo kvůli pár výpadkům herců a rozhodlo se, že se zvolí jiné představení a celý soubor si vybral tady tohleto představení 1 plus 1 jsou 3. Je to velmi náročná komedie. Měl jsem ze začátku obavy, že bude problém vůbec, abychom tohleto divadlo nacvičili. Na to, že jsme to dělali 2 měsíce s amatéry, tak to představení bude velmi dobré. Všichni herci a mezi nimi i 2 jiní režiséři nejsou žádní nováčci a každý přispěl svým nápadem. Dávalo se to dohromady tak nějak společnýma silama. Myslím si, že i z toho souboru bude vidět, že se baví a že bude tímto bavit i diváky. A nakonec malá rada režiséra pro diváky. By si měli diváci procvičit bránice, aby vůbec ten nápor těch gigů a komických situací vydrželi. Nenechte si proto ujít premiéru 25. listopadu, ale to s jedinou reprízu 2. prosince, vždy v 19 hodin v sále Besedního domu. Lístky si můžete zakoupit v Turistickém informačním centru. Vyškovský atletický klub AHA Vyškov pořádá již 7. ročník tradičního mikulášského běhu, a to v sobotu 26. listopadu v prostorách sportovního stadionu ve Smetanových Sadech. Tento podnik se v posledních letech pořádá taktéž jako memoriál Milana Dvořáka. Máme tam jako vždy vypsány kategorie od těch mrňat až po dospělé. Je to odpolední program, takže to má svoje kouzlo.
K vidění jsou urputné především souboje, především u těch malých kategorií. V cíli čeká mikulářská nadílka pro všechny účastníky, takže každý, i ten úspěšný, i ten méně úspěšný, si odnese nějakou pozornost. Tento rok chystáme novinku, že bychom chtěli časový pořad urychlit, takže chystáme hned vždycky po doběhu jedné kategorie hochů a děvčat, zároveň i vyhlášení, které proběhne venku, ale k dispozici bude stále hala, tak jak roky předchozí, a v té hale je možnost teda buď to se přeslést, protáhnout, po případě zdržet ten čas na to vyhlášení. Možná tam budou zase opět nějaké soutěže pro ty nejmenší o nějaké kokino. Mikulášský běh však není jen oběhání na ovále. Mikulášský běh vždycky se snažíme po tom celoročním zápřahu na atletické dráze to vytáhnout ven na způsob krosů nebo silničních závodů, takže ten mikulášský běh má svoji klasickou kilometrovou trať ve sportovním areálu a tady ve Smetanových sadech, takže je to taková směska toho asfaltu a to je zpevněné rašeliny, jeden kilometrový okruh. Malé děti mají od 100 metrů tratě a ti dospělí mají 5-kilometrovou trať. Velmi oblíbenou anketou mezi veřejností je sportovec Vyškova, tentokrát pro rok 2011. Nominovat však můžete nejen jednotlivce, ale i kluby a organizace. Víš, tradičně město Vyškov vypisuje anketu o nejlepších sportovce a sportovní kluby roku, osobnosti tohoto sportovního života. A nyní sportovní kluby nominují, ať už sportovní kluby, osobnosti, sportovce. Uzávěrka je 18.12. Od poloviny prosince začne tato anketa běžet, začne probíhat hlasování. Hlasovací lístky a anketní lístky budou k dispozici již tradičně na webu města Vyškova, budou k dispozici ve Vyškovském zpravodaji a v regionálním tisku. Ukončení hlasování bude 13. ledna. Vyhlášení výsledků jsou skuteční již tradičně na městském plese a městský ples bude probíhat 27.1.2012 v posádkovém době armády. Anketu Sportovec Vyškova vyhlašuje sportovní komise při městském úřadě ve Vyškově. Ten si je vědom obětavosti činovníků v jednotlivých klubech a organizacích a připravuje právě pro ně konkrétní formu poděkování za jejich práci a činnost. Myslím si, že tato anketa je velice přínosná, neboť máme tady spoustu sportovních klubů, spoustu sportovců, kteří se ve volném čase věnují jiným aktivitám než jenom pobíhání po ulicích, a myslím si, že je to velice přínosné taky tyto sportovce hodnocovat. Já ještě navážu na nějakou drobnost, kterou připravuji s odborem školství, a to je to, že chci si postupně zvát všechny naše sportovní kluby, protože si myslím, že to, že se nám tady k spousta trenérů stará o mládež, že je to velice přínosná činnost a leckdy se stává, že v těchto anketách nevyhrávají, protože nemají tak velkou členskou základnu, a já si prostě myslím, že se sluší poděkovat i jim, takže připravuji do obřadní síně radnice města, abychom postupně tyto neziskovky všechny pozvali a osobně jim poděkovali. Nejočekávanější představení tohoto podzimu je tu. 25. listopadu v 19 hodin v sále Besedního domu si nenechte ujít premiéru divadla Haná, vynikající komedii Reje Kůnyho Jeden a jedna jsou tři. Více informací naleznete na www.divadlohana.org. Knihovna Karla Dvořáčka ve Vyškově ve spolupráci s gymnáziem Vyškov uspořádají k 8. výročí narození svaté Anežky České, Anežky Přemyslovny, přednášku doktorky Dany Dvořáčkové o životě a době, ve které patronka české země žila a působila. Přednáška se uskuteční v pondělí 28. listopadu v 16:30 v sále knihovny. Moderuje doktor Ivan Pokorný. Zveme vás na tažení roku 1805 v úterý 29. listopadu a ve středu 30. listopadu na Masarykově náměstí. Infos. To je moje!